Co se děje, brácho? Nič. Vidím, že ti něco štve. David ma štve. Najprv zatiahne lidi do pruseru a teraz ta zmrzlina. Počkej, tobě je taky vadí, že si chtěli za před obědem? Čo? Nie. Vadí mi, že se okolo něj motá. Jako kolem Lily? To jsi si nevšiml? Všiml, ale proč ti to vadí? Akože prečo? No proč ti vadí, že se motá kolem Lily? Lebo. Lebo sa ti páčí. Čo ti šíbe? Tak zatím mi to z toho vychází. Tak vždycky byla so mnou. Teda s námi. A teraz je s ním. Smej se na jeho vtipoch. A páče se jeho čmáranice. Takže se ti líbí. Nevím. Asi. Ani nevíš, jak ti rozumím. Tohle jsem zažil s jednou holkou ze skautu. Nevěděl jsem, že ji mám rád, dokud si nezačala s jiným. Myslíš si, že se jí David páčí? Jo, tak to nevím. Kdo se v nich má vyznat?